Vítám ve studiu CNN Prima News českého MMA zápasníka Matěje Peňaze. Zdravím tě, Matěj, ahoj. Zdravím, ahoj, děkuji za pozvání. My si dlouho už tykáme, tak budeme si tykat i v rámci rozhovoru. Ty jsi jednou z nejvýraznějších vlastně person na české scéně MMA. Nebuď skromný. Dobře, budu to brát jako pochvalu, snad jo. Je to tak a je to o to větší pochvala, protože vlastně dá se říct, že ty jsi jeden taky z takových nejserióznějších vystupujících zápasníků. Někdo by možná řekl, že až trošku nudně vystupujících. Možná jo pro někoho. Možná ale, jo. Ale přesto si získal ohromně fanoušky. Vždycky, když někde zápasíš, tak je tam ta odezva z publika obrovská. To musíš vědět sám. To cítím většinou. A já právě jsem si říkal, že byť vystupuješ tak seriózně, ale když se člověk zamyslí nad tím tvým příběhem a nad vším tím okolo, tak je to zajímavý. Jo, tak můj život není zas tak seriózní, jako, nebo mám to hodně. Ale řekl jsi to zajímavý, tak povídej. No, mám to hodně v životě, jakože si myslím, že co zas každý úplně nezažije, že jo, stěhování, přítelkyně z ciziny, zápasení úplně od malička zápasím, k tomu jsem dělal vejšku, že jako... Jako, já spíš vystupuji asi takový, jaký jsou. Já si myslím, že nejsou extravagantní člověk. Úplně, že bych přišel do společnosti a dokázal být ten střed pozornosti. A to já jsem spíš ten, co bude poslouchat a ten, co jako je potichu a poslouchá. Jako baví se na tom, pobaví se s lidma rád, ale není ten střed pozornosti. No je pravda, že ty jsi tedy začínal hrozně brzo se sportem, ale prapůvodně bojový sporty byly u tebe postojový. Tedy vlastně kickbox a přešel si do MMA a opravdu velmi rychle si získal tu popularitu lidí, obrovskou. Myslím, že to bylo díky tomu undergroundu, že ten underground mě tak zviditelnil, že ta postojová scéna mě sledovala, znala, ale pak ten underground to změnil úplně celý, takže to si myslím, že udělalo jako ten největší skok a pak samozřejmě to, že se mi v oktagonu dařilo a tak to taky hraje roli. A hlavně si tedy vypínal své soupeře velmi rychle, sbíral si tam ty rychlá vítězství. Teď naposledy si zase tedy v Anglii předvedl úžasný výkon. Děkuji. A je to možná to, že si chytil slinu takovou po titulu v 84? Určitě, dal jsem si jako ten cíl, nějaký vlastně, co bych chtěl dokázat i v tom oktagonu. A byl jsem zraněný, takže po tom zranění jsem se chtěl dostat do toho zápasového tempa, chtěl jsem zápasit víc. Ten rok, co jsem nezápasil, mi přišel dlouhý a říkal jsem si, že je to fakt to, co mě baví, to, co mě naplňuje, jsou samotný ty zápasy. Samozřejmě v té přípravě vždycky to člověka úplně nebaví, dieta ho nebaví, ale když se na to podívám celkově, tak to je to, co mě baví jako v životě a to, co chci teďka dělat. Vím, že je nějaký omezený jako množství času, ten věk, kdy budu moc naplno zápasit, takže chci zápasit co nejvíc a určitě ten titul mě teďka motivuje. Bylo to v Anglii, já vím, že ty jsi samozřejmě zvyklý bojovat v cizině, zvláště právě z těch postojových soubojů, ale bylo to nějak jako jiné, právě to MMA je oktagon, ale ne v Česku, ale tam? Určitě jako já jsem zvyklý z toho Glory, jsem zápasil ve Francii všechny zápasy a vždycky jsem zápasil s francouzským bojovníkem, takže vždycky jako fandili jemu. Ale teď z toho oktagonu jsem byl zvyklý z Česka, že vždycky ty fanoušci jako fandí. Ta hala je naplněná, prostě samozřejmě zápasil jsem i když byl covid, ale pak když byly turnaje v halách, tak vždycky to bylo naplněné, lidi fandili. A ta Anglie je, furt je to takový, samozřejmě fandili Bonnerovi víc, Bonnerovi než mě, ale bylo tam málo lidí, nedá se to jako srovnat s tím českým turnajem a ten anglický. Mimochodem vlastně v tom samém čase běžel tady ještě Clash, jasně. Clash of the Stars. A propos, co ty na to říkáš, tuto organizaci? Jakože tak mě to úplně minulo, samozřejmě tenhle turnaj Clashe. A jinak já jsem neviděl žádný turnaj celý, ale viděl jsem jako útržky, viděl jsem samozřejmě na sociálních sítích je to všude, takže jsem viděl různý videa, co se tam děje, je to bizár. A jako já chápu lidi, že se na tom baví, že je to baví, že to je sranda. Ale zase jako pro mě to třeba asi není taková sranda, že bych si asi nepustil ten Before the Clash a jako bavil se u toho, smál se. Pro mě je to možná až jako za tou hranou ty primitivity, že trošku.
ale jako každý má jiný ten humor, každý má rád něco jiného, takže nikoho za to neodsuzuju a chápu, jestli to lidem líbí. Není ti trochu líto upřímně, že to trošku třeba ubralo i z pozornosti právě na ten tvůj zápas, protože jsi tam opravdu předvedl výkon, za který jsi byl odměněn, tak ale tady běželo... Jako určitě si myslím, že celkově ta sledovanost mohla být větší toho oktagonu a ten Clash to jako kdyby takhle sebral, ale nějak toho nelitu. Já myslím, že lidi, co jako sledují MMA jako MMA a zajímají kvalitní zápasy, tak třeba se koukali na Clash, ale pustili si i ten oktagon a ty lidi, co mají rádi fakt bizár, mají rádi ty influencery a tyhle ty, tak se koukají na Clash a podle mě zase ani nedokážou ocenit jako nějaký výkon v tom MMA, že to si myslím, že je ten problém, že některý lidi nerozlišujou, že tam jsou velký jako výkonnostní rozdíly mezi těma, že v tom oktagonu nebo v klasický organizaci MMA jsou fakt jako sportovci, kteří trénujou, dřou, soustředí se tady na to. A v Clashi jsou influenceři, jako hvězdy, lidi, kteří jsou známí sociálně, ale nedá se to srovnat, že oni nemají ten skill, nemají ty těla na to, nejsou ani připravený. Takže... Ano, to vždycky říkám, že OK, je to populární, lidi to baví, ale měli by stále vnímat ten propastný rozdíl v té úrovni. To si myslím, že je jako důležitý, no, jako, že tam je fakt jako rozdíl a že nemůže člověk brát, že Clash je MMA, že takhle vypadá MMA, že prostě MMA je něco jiného. No ale zmínili jsme to, že si, jak si dostal chuť trochu na ten titul. Ten v současnosti drží Patrick Kinsel. Vím, že on nějak zatím reagoval tak, že na to bude reagovat, pokud jsem to sledoval správně a zatím úplně nereagoval. Jo, zatím se nevyjadřoval. A byť Patrick bude samozřejmě obhajovat titul, když obhájí, tak by tedy to znamenalo, že bys zápasil s ním? Neměl bys s tím nějaký jako problém, tím, že jste jako trochu asi seznáte a tak? Jo, s Patrickem se známe, ale já se snažím celkově to zápasení nebrat to osobně, není to prostě absolutně nic proti Patrikovi, já chci se posunout v mý kariéře dál a vím, že když získám titul oktagonu, tak docílím určitý mety, která mě posune a o tom jde, takže i kdyby byl šampion někdo jiný, tak abych chtěl o ten pás, vůbec nejde o Patrika, já Patrika respektuji, výborný zápasník a jako musím ho jenom ocenit, že hodně zápasníků v určitém věku už se nevyvíjí, že nevidíte, že se zlepšujou. Ale na Patriku je vidět, že se právě zlepšuje, takže já ho jako respektuju a teďka bude zápasit s Vavřiňákem a pokud vyhraje, tak doufám, že půjdeme spolu. Nebo že doufám, že já dostanu titulovou šanci a půjdu prostě s vítězem. No a byť tedy Patrik ještě úplně nereagoval, tak někdo jiný se ozval a to byl Pirát. Tak co ty na to, přemožitel Carlose? Jako... Tak Pirát se vyjádřil, že já si nezasloužím zápasy do titul a že on si zaslouží zápasy do titul. Pirát už zápasil nevím kolikrát o titul, dvakrát nebo třikrát. Ne, dvakrát zápasil o titul, že porazil na Rušku, prohrál s Patrikem, potom už měl nominaci zase o titul, když šel s Bričkem, to dostal knockout, pak prohrál i s Lahorem, samozřejmě porazil Carlose, ale ne ve střední váze. A celý to vyjádření jako beru, že na sebe asi chtěl upozornit a samozřejmě... Což je mu cizí. No, právě, že to je taková klasika, on si ke všemu potřebuje vyjádřit a jako já bych třeba o zápas s ním stál, protože ve světovém žebříčku je dobře postavený tím, že porazil Carlose, ale určitě mi je jako bližší ten titul, že bych si chtěl splnit nějakou tu metu. Jak vlastně hodnotíš ten jeho zápas s Carlosem? Mě to překvapilo, já jsem myslel, že Carlose dokáže natlačit, vlastně co dělal Patrik v zápase s Pirátem, kdy ho natlačil, hodil, vždycky kontroloval. Myslím si, že to udělá i Carlos, ale Pirát vypadal dost líp připravený jako takticky a vyšlo mu to všechno, co udělal, mu vlastně vyšlo, že jo. Odbránil ty takedowny, takticky vůbec se nedostal ke kleci, stál uprostřed, udělal krásný výkon a Carlos, nechci říct, že udělal chybu, ale možná jsem prostě, že on neměl se pouštět do té přestřelky, což je samozřejmě lehký takhle říct. On to třeba cítil, že se trefuje taky, bylo to vyrovnaný, ale ten Pirát si myslím, že v tom postoji je prostě lepší. Tak ano, já bych řekl, že kdo to nějak tak minimálně laicky sledoval, tak tam mohl vidět to, že Carlos nabral sebe důvěru v té přestřelce, že jako první rány mu nic neudělali, tak to zkoušel dál. V tom vidíš taky tu příčinu asi. Asi jo, jakože
protože v žádným jiném zápase jsem ho tohle to neviděl dělat, že by jako byl uprostřed oktagonu a vlastně došlo k té přestřelce. On většinou se rozeběhl, udělal takový tlak a přešel do toho wrestlingu. Sice udělal údery, nechci říct, že ty údery byly jenom propagační, jsou to jako tvrdý údery, ale je to vyloženě k tomu dostat se na ten wrestling. A teďka to bylo, že jo, že ho trefí, krokautuje, bylo to prostě 50-50, jak to v tom postoji bývá. A já teda osobně, pardon, že to zmínil, ale měl jsem pocit, že Carlos právě změnil možná tu taktiku pod vlivem toho publika, že přece, jako ty říkáš, že tě ženou lidi, že to máš rád a nabudí tě to, tak mi přišlo, že ten vliv té O2 areny v tu chvíli mohl sehrát tu roli, že šel do té přestřelky a chtěl předvést. Jako určitě taky mohl zahrát roli, tak lidi mají rádi ty přestřelky, mají rádi ten postový spíš zápas. A takže je to možný, že ho taky hnalo, je možný, že taky určitě ten zápas před tím s Langerem, kde dokázal vyhrát na knockout, což byl jako fenomenální za 7 vteřin, že jo, takže, takže možná i tomu dodalo sebevědomí a skrz to se rozhodl, že to prostě zkusí, že nepůjde úplně na tu sílu jako na wrestling, ale že to zvládne i v postoji. A nevyplatilo se mu to, no. Ale právě nechci to brát jako, myslím si, že Pirát byl výborně připravený, že bylo vidět, že dobře odbránil ty takedowny, ty nástupy, vlastně hnedka to odmít, šel okamžitě do strany, hnedka jako používal ruce, že se hrozně dobře bránil vlastně tomu wrestlingu. Ano, už ten postoj, jak šel dolů vlastně. Přesně tak, takže Pirát byl výborně připravený, takže o tom žádná. Zažil jsi ty v zápase nějakém tohleto, že bys jako buď přecenil své schopnosti, nebo prostě nechal se ovlivnit atmosférou, nebo tak? Zažil jsi to? Máš pocit v nějakém souboji? Myslím si, že když jsem byl jako mladší, tak v thaiboxu a spíš, že jsem přecenil své schopnosti, že už jsem třeba cítil, že už to soupeře knockoutuju a použil jsem trošku moc energie a pak to nevyšlo ten knockout a další 2 minuty toho zápasu bylo prostě utrpení, že jsem se nemohl jako rozdechat a vlastně jsem se musel co dobu jenom bránit. To jsem zažil asi tak 2x, 3x a bohužel. Člověk nesmí v tom zápase ty emoce jako pustit, podle mě si tolik. Jako a ty lidi používám, že mě nabudí, když nastupuju, tak i když teď třeba v té Anglii, ani tam byli jenom známí kamarádi, co přiletěli, rodina. Ale i tak jsem byl nabuzený, podle mě to člověk dokáže i sám jako v sobě ten oheň tak zapálit a rozproudit. Ale jako dokážou to i lidi u mě, no, jako určitě, když ty lidi slyším a řvou a fandí, tak mě to taky nabudí ještě víc. No zmíním, že to vítězství bylo ještě o to vlastně jako je senzačnější s ohledem na to, co máš za sebou, že před relativně ne tak dlouhou dobu si měl opravdu ošklivé zranění ruky. A teď, abych nepoplet, která to pravá. Pravá, že jo. No, ale to bylo takové, že když jsem viděl tu fotku, tak opravdu člověka úplně zabrdělo, protože jsi měl vyhozenou opravdu. Kompletní luxaci, no. No, muselo to být určitě pro tebe jako strašným ten moment a nejenom bolest, ale přece jenom, že to tvoje živobytí, ty ruce. Jako, tak přišlo to zase úplně nejméně vhodnou chvíli. Za prvý zase zápas vlastem. Prostě dostal jsem kompletní luxaci lokte, jakože a v životě jsem nic takového nezažil, no, tak prostě loket byl na druhou stranu a no, měl jsem na takový černý myšlenky. Z začátku mi to vlastně nevadilo, co se to stalo, nahodili mi ten loket, já jsem byl ve Švédsku, doktoři mi dali sádru a že bych si měl jako udělat magnetickou rezonanci a to, ale v Česku, že ve Švédsku mi to neudělají, nebo je tam hrozná čekací doba. Aha. Takže já jsem vlastně po týdnu, co jsem byl ve Švédsku s tou rukou v sádře, tak jsem letěl do Česka a teprve jsem to začal řešit a ten začátek byl v pohodě. Já jsem si říkal, že všechno bude dobrý, všechno bude dobrý, ale doktoři vlastně byli překvapeni tím, jak ta ruka byla nestabilní. Hodně byla oteklá, fakt extrémně oteklá, že i když jsem to po těch 14 dnech vyndal, tak to bylo pořád hrozně opuchlý. A pak se řešil ten magnet a nestabilita té ruky. A no a jako u mě v hlavě z začátku to bylo dobrý, tak jako měl jsem prostě pauzu, že dal jsem si jídlo, začal jsem držet půsty, měl jsem jako zábavu, že jsem si tak udělal. Ale po nějaký době, co se ta ruka nelepšila, to začalo být, že jsem pochyboval, jako jestli potřebuji nějakou operaci, reoperaci, jestli to bylo dobře jako zhodnocený, ta luxace. A no, takže bylo takový období, že pak v hlavě jsem to chtěl furt řešit s nějakým jiným doktorem a furt jako jsem pochyboval, jestli to jako vyřešili dobře vlastně. Ale zaklepu,
A i právě se všechno vyřešilo dobře, jediný co, jak to trvalo o dost díl, než jako byla předpokládaná doba. Ale vlastně potom mi říkali, že to může být až rok, co člověk bude furt cítit, jako, že ten loket není úplně jak předtím, což teď je to rok a už jsem zvládl dva zápasy, takže asi v důsledku dobrý. Zmínil jsi, že to bylo před zápasem s Vlastem, jenom pro jistotu připomenu, že s Točepem, což je vlastně jediný zápasník, se kterým jsi měl trošku trash talk, ale to už připomínat nebudu, jenom jasně. Že to bylo snad jediný případ. A přitom mě vlastně napadá, měl jsi během toho opravdu jako myšlenky na to, že možná úplný konec? No tak nebyl jsem si, jako když se to stalo a viděl jsem, že ten loket je úplně na druhou stranu a vlastně slyšel jsem to křupnutí, pak jsem zjistil, že tu ruku nedokážu ani zvednout z podložky, tak jsem si říkal, že to bude asi jako hodně špatný. Ale pak když mi to dokázali v nemocnici nahodit a jako doktoři se tvářili docela, že vypadá to hrozně, rentgen strašný, ale že nejdůležitější bylo, že se nerozlomily kosky v kloubu přímo. Mm-hmm. Ty jako klouby vyskočily, ty kosky se odpojily, přetrhaly se šlachy, ale nenarušily se kosky přímo. A by to bylo roztříštěné. Jo, tak to by bylo nejhorší. A tak jsem si říkal, že dobrý, že zregeneruju a že to bude fajn. Ze začátku jsem ty myšlenky měl, že mě napadly samozřejmě, že to může být konec kariéry, takovýhle zranění, ale pak mě ty doktoři uklidnili. Mm-hmm. Mimochodem, tvoje partnerka je sice veterinářka, ale přece jenom že jo, má k tomu blízko. Tak taky to nějak řešila, kontrolovala tu tvoji ruku, nebo tak dívala se do... Moje partnerka kontroluje vždycky všechno, co doktoři by jako řeknou, že bych měl dělat, nebo to tak. Ona je sice veterinářka, ale prostě tomu rozumí, že dokáže přečíst rentgeny, dokáže se podívat na magnet, nebo rozumí tomu, jak to doktoři popíšou, jak je to popsaný, a takže jasně se k tomu vyjadřovala a uklidňovala mě a taky to, jo, to ona vždycky. Říkala, že ještě toho naběháš hodně. Říkala, že všechno bude dobrý a jako na mě samozřejmě podporuje furt, ale jako snažila se mi taky poradit právě, když byly například, když jsou ty odborné popisy, tak vždycky mě to vlastně vysvětlila, nebo jsme se nechali vysvětlit a vždycky se snaží se všemi vlastně pomoct. A je pravda teda, že když někde snízi, tak máš tu hlasitou podporu zajištěnou? To je pravda, to je pravda. Nejhlasitějšího fanouška mám já vždycky na zápase. Mimochodem, tam, ano, ty už to zmínil na začátku, přítelkyně z Kypru. Vím, že ty už jsi se tam měl představovat rodičům, že jo? Byl jsem tam vlastně po nějakým ze zápasů jsme tam jeli poprvé. Jaký to je zážitek, nebo jak na to vzpomíná? Tak tenkrát jsem byl nervózní, hlavně skrz moji angličtinu, protože v té době jsme bydleli v Česku, já jsem nikdy, samozřejmě na škole jsem měl angličtinu, na výšce jsem měl angličtinu, všude jsem potřeboval angličtinu, ale nikdy jsem mu reálně nepoužíval pravidelně. A Marinin táta je z Anglie, takže ten samozřejmě angličtina je na jiný úrovni. A tak jsem z toho byl nervózní, jak se spolu budeme bavit, ale úplně v pohodě nakonec. Ale bylo to těsně po zápase, takže jsem měl takový dvakrát stres, že jsem byl víc vystresovaný z toho, že pojedu navštívit Marininy rodiče, než ze zápasu. A jak vlastně je zajímal tvůj sport? Protože přece jenom dcera jim řeve zápasníka, nebo nejenom MMA? Já myslím, že to chytlo hlavně mámu Mary, že ta sleduje všechny turnaje, sleduje všechno, vždycky mi píše a sleduje, s kým budu zápasit a kouká se na soupeře, s kým budu zápasit a tak, takže ta to prožívá. Ale asi celá rodina se na to kouká, když je oktagon, tak si koupí prostě pay-per-view, dívají se, fandí. A asi jsou docela nadšený. Myslím, že jako Mary táta je víc na sporty, jako je plavání a takový jako klidný sporty, ale i tak fandí a taky mi píše. Takže případně jako mají tchýně takový špatnou pověst, tak ne, s tím ty... Ne, v mém případě to vypadá dobře, to jsou rád, musím zaklepat. Zatím jsou oblíbený. Teď se zeptám na rozdíl, nebo jestli lze mluvit o nějakých rozdílech třeba v kultuře, nebo nějakým stylu života. Jestli bylo něco, v čem byste trochu naráželi, nebo bylo nějaký nový pro tebe? Spíš ne naráželi, ale celkově na tom Kypru asi, nebo tyhle ty země fungují trošku jinak ta rodina. Oni berou jako rodinu, pro mě jsou vlastně lidi třeba od mýho táty, bratranci,
už je jako poměrně daleká rodina, že nikdy to nebylo, že bychom si jako nějak pravidelně na Vánoce nebo to. A jako na tom Kypru, nebo aspoň u Mary to tak je, že všichni jsou vlastně rodina. Když jsou úplně vzdáleně příbuzní, tak všichni jsou rodina, potkávají se, mají takový, jakože tu rodinu berou tak, jako fakt všechny lidi a... Velká rodina. Jo, velká rodina, ale jako líbí se mi to právě taková změna. A samozřejmě jsou takový, že dávají o dost víc emoce najevo proti třeba jako našim a to v tom, jak jsme jako vyrůstali, tak oni jsou úplně hrozně otevřený a ty emoce jako vypouští. I když jsou naštvaný, i když prostě milují člověka, tak to jde jako najevo víc. Vy jste dlouho teď vlastně s partnerkou byli, nebo nevím, jestli ještě býváte ve Švédsku? Jsme. Pořád vlastně, tak omlouvám se. Jaký tam si poznal nějaký jako největší rozdíly možná mezi Českem a Švédskem? Tak to Švédsko je vidět, že je otevřená země imigrantům, že... Velmi pokroková taky. To taky. A samozřejmě tam ta ekonomika je na vyšší úrovni, bych řekl, nebo mají to tam asi tak líp udělaný a trošku líp to funguje. Ale tak je to prostě taková země, že všichni mluví anglicky, ať jste důchodce, nebo to domluvíte se tam vlastně s každým. Je tam hromada cizinců právě, že to, jako, že to není divný, že jste tam Čech vlastně a akorát se vás zeptají, odkud jste a nikdo vás jako nějak nesoudí, takže je to takový... Jsou taky víc otevřený v tady tom, bych asi řekl. A mně se to docela, mě to připomíná jako Česko. Mně tam nepřijde jako zas tak velký rozdíl, jenom jak bych řekl, asi v tady tom, že prostě je tam opravdu o dost víc jako cizinců. Že já přijdu do tělocvičny a bude tam z 20 lidí, tam budou dva Švédi, zbytek jsou prostě z jiných zemí, akorát žijou ve Švédsku. No, i přesto se zeptám, jestli je tam patrný nějaký rozdíl, dejme tomu, v těch gymech oproti českému gymu, a případně v těch zápasnicích, jestli tam vidíš nějakou trošku jinou náturu nebo tak? Jako to, co mě nejvíc zaujalo, bylo, když jsem viděl první turnaj vlastně kluků z gymu a viděl jsem tu podporu, jak to tam jako funguje, že teď se ohlásí ten zápas a že všichni vlastně posílají srdíčka a jak fandí a prostě je tam 150 komentářů takhle, prostě všichni fandí. Žádný hate, nic, jako nic negativního. A pak člověk otevře jako třeba na Oktagonu nebo někde a vidí ty komentáře a vlastně třeba 70% komentářů je negativních. Jakože nevím, jestli to je jako česká natura nebo prostě jenom jsem si toho v tom Švédsku nevšiml. Nebo ale... ve Švédsku filtrujou komentář. Nebo to má živou, ale mně přijde hrozný rozdíl. No. To jsem jako zaregistroval, že samozřejmě ty organizace jsou tam menší, tak je možný, že to je tím, že to fakt sedou lidi, co jako mají rádi ten MMA a tak. Takže dávají jenom jako tu podporu. Že to nesleduje kde, kdo, jo, a kde je pak rád odborníků. Jo, a tady už je to takový jako víc úroveň fotbalu, že každý tomu rozumí, každý by to udělal líp, takže pak mají potřebu napsat nějaký negativní komentář. Byl nějaký komentář, který si pamatuje, že byl buď tak blbej, vtipnej, nebo tak nějaký hejtrovský třeba? Teď mi žádný nenapadá. A jako, já jsem docela takovej, že jako to neřeším, jsou to zasměl, dokážu se naštvat. Jo, nějaký komentář byl, když jsem tu ruku udělal, že někdo psal, že jsem si radši zlomil ruku nebo něco takového. Jasně, to se vyplatí. Jo, ale jakože lidi píšou nesmysly. Ale co jsem třeba, moje přítelkyně si to bere víc, takže ta je z toho vždycky víc naštvaná, jako, nebo ta se u toho dokáže naštvat a vadí ty komentáře. Mně to jako zase tak úplně asi mi to je jedno, jako já se chovám přirozeně, myslím si, že nikomu neubližuji ani nikoho neurážím a to je pro mě důležitý, je to, že mě tam pak někdo jako se snaží schodit, urazit, že jsem měl slabýho soupeře nebo to, tak vím, že to je jako těch lidí nějaký problém a kdyby tam měli jít oni a zápasit jako já nebo zápasit se mnou, tak by to nezvládli. Nevím, jestli jsem se tě už někdy vlastně ptal, jak tvoje přítelkyně zvládá češtinu? Přítelkyně zvládá češtinu, rozumí česky? Tady pracovala vlastně. Ona studovala v Česku a pracovala chvíli. Ona studovala veterinu v Brně a studovala to v angličtině, ale pak začala dělat PhD a pracovat a u toho se naučila česky.
samozřejmě napíše občasky buď česky nebo to, protože čeština je fakt těžká, to jo, to jo. Ale rozumí úplně výborně všemu, dokáže mluvit česky, takže úplně super. A nakolik ty ses při ní naučil vlastně té práci veterináře? Tak práci veterináře, něco jsem pochytil, nějaký... Jako, to je, co si pamatuju, pomáháš trochu vlastně, že jo? Občas jdu do práce, na kliniku třeba, ona mývá i služby přes víkend občas, a když mám čas, tak se tam jdu podívat, protože je to fakt zajímavý. A musím říct, že jsem byl poprvý, viděl jsem operaci, jak zachraňovala psa, jsem byl hrozně nervózní z toho. Tak už je to pro mě víc taky přirozený, že vím, ona ví, co dělá, prostě to dělá dobře, tu svou práci, takže už nervózní nejsou, když tam jdu. Ale je to jako úžasný, prostě jako respekt všem veterinářům, všem chirurgům, doktorům. Je to prostě umění a musím říct, že já bych měl hrozný strach a stres z toho, jako někoho vlastně zachraňovat, ať se jedná samozřejmě o člověka, ať se jedná o psa, prostě je to nějaký živý tvor a je to... Bere člověk na sebe určitou zodpovědnost za někoho jiného, což... Respekt. Pomáháš někdy u operace, že držíš háky? Nebo... Jako pomáhám, že se tak koukám možná, že se koukám a podávám, jako dokázal bych podávat samozřejmě věci. Jednou jsme byl při porodu ještě a to jsem očiškoval. Měl jsem očiškovat štěňátka a to jsme s Mary začali, ona dělala císař a říká, pomůžeš mi, já ti budu dávat ty štěňátka. Ty očiskíš, že nemusíš vyčiskit nos, aby se nadechli, jakože nějak otřeš a uvidíš, že jsou živí. A teď mě začala podávat ty štěňátka a opět říkám, že jsem to v životě nedělal. A další tam byla sestřička, tak ta to udělala a já jsem se koukal, jen jsem držel palce, aby všichni byli živí. A všichni byli živí, všechno dobře dopadlo. Jeden zápasník kombinuje i tuhletu práci, Ondřej Raška. Svěřil bys mu svého psa? Zrovna Andres je dlouhodobý kamarád, já ho znám hrozně dlouho. Jasně. A jo, jasně, Andresovi bych taky věřil. Možná bych byl ještě nervoznější, ale věřil bych mu. Tím, že ho znám dobře. Protože on má hodně originální humor a někdy i z toho operačního sálu. Jo, on si točí všechno, no. Ale taky ho to asi už naplňuje ta práce. Si myslím, že u něj to akorát díl trvalo, než si k tomu našel tu cestu, že u Mary to bylo... Že hned věděla, že to chce, je to, co chce dělat. Že podle mě u Andrease to bylo takový klikatější, ale se v tom taky našel. On hlavně, že jo, jeho táta to dělá. Jo. A já vím, že Ondřej Andres teda hlavně baví ta v uvozovkách řezničina, neboli to operování. Jo, to říkal, že je mu blízký. Zmíním ještě jednu věc, kterou jsem kdysi, když jsme se bavili v rámci Fightcastu, tak jsem ti připomněl, ty jsi byl z toho tehdy docela překvapený, že jsi hrával na flétnu. Jo. A proč to říkám? Protože já jsem ti říkal, jestli to někdy nezahrneš třeba do nástupu. Že bych si to zahrál sám jako melodii. Já myslím, že už bych to nezvládl. Jako hrával neskusil jsi od té doby to? Já myslím, že jsem to zkoušel někdy, když už jsem nebydlel u našich. A právě jsem vyklízel pokoj nebo to, tak jsem našel flétnu a jako zkoušel jsem a zjistil jsem, že člověk to rychle zapomene, že přece trénoval jsem, když jsem byl malej a chodil jsem na to pravidelně tady na ty hudebky, takže myslím si, že už bych nic kouně nezahrál. Víš co, ale jak se někteří zápasníci do něčeho stylizují, ty máš tedy přezdívku Manny a odvozenou od příjmení, ale kdybys třeba chtěl být jako ve stylu a jít v kápi jako krysař, víš? No. Zrovna krysař je jedna z písiček, co pravidelně poslouchám před zápasem, mám rád. Tak, tak to mi ani nenapadlo, že bych si mohl sám zahrát melodii krysaře. No tak vidíš, to máš. Tak až někdy, až budu mít po kariéře a budu do kleše. Nebo si slibne, až půjdeš do titulového zápasu. Nebo si zkusím něco nahrát. Kdy vlastně tě čeká, už víš, zhruba další souboj? Nevím. Vlastně ty čekáš na to, jak vlastně to dopadne. Teďka budu čekat, jak dopadne zápas Patrick Kinsel versus Vavřiňák. A tady po tom zápase doufám, že uvidíme, samozřejmě uvidíme, jak oni budou po zápase. Oni budou po zápase, jestli tam nebude nějaké zranění, kdo vyhraje. Ale já bych chtěl zápasit asi v létě. Ten event se mi líbí, to datum, to je prostě... Je to obrovský turnaj, takže by mě to lákalo zápasy tam. A vzhledem k tomu, že tvoji fanoušci jsou většinou opravdu ti, kdy ten turnaj nějak jako probíhá a pak nastupuješ ty a
to se to poprvé jakoby pořádně odpuntuje, že ty lidi začnou, tak to tak na tom Edenu by to dávalo smysl. To bych byl rád, no. Takže jako kdyby k tomu datumu bych to chtěl směřovat, no. Mimochodem, Eden opravdu bude zlomová věc pro český bojový sporty. Něco tak obrovského tady ještě nebylo. Nemyslíš, že tam může na člověka případně dopadnout nějaká jiná nervozita? Já si nemyslím. Jakože tím, že už jsem zažil tu O2 arénu, a jako já ty lidi vnímám fakt pozitivně, že to jako neberu, že je to nějaký stres na mě, já jenom vnímám, že ty lidi reagujou, fandí, chcou vidět ten zápas a mě to jako jenom nabudí dobrý, že tam jdu, stejně jdu zápasy tak i tak a prostě jdu vidět ten maximální výkon a ještě vidím, že ty lidi to chcou vidět, jo, někteří mě chcou vidět prohrát, někteří mě chcou vidět vyhrát. Většinou slyším teda naštěstí jenom pozitivní ty ohlasy, a takže mě to nabudí, abych prostě udělal ten nejlepší výkon, ale stejně jsou v takovém tom svým tunelu, že se soustředím, ale dokážu to vnímat. Vím, že mě to probudí, že když ty lidi nejsou, tak je to takový, že člověk se musí víc sám na to soustředit. No je pravda, že když to tak říkáš, tak si vybavuju, že ty když takhle nastupuješ a lidi tě motivuje to vidět, jak tě to jako nakopává, tak jak takhle působíš takový jako slušný, klidný a to, tak tam se z tebe stává, aby přijde vždycky víc a víc zvíře, jak jdeš k té kleci. Snažím se jako to v sobě, nebo ani se nesnažím, jako spíš se nechám tu energii úplně jako proudit, že ty emoce, co na mě jdou, tak před tím zápasem ještě vypustím, protože v samotném zápase samozřejmě ty emoce nejsou nebo jsou nějak potlačený, ale snažím se to jako úplně všechno ze sebe pustit, abych jako tam šel úplně takovej fakt, jaký jsou a podal. Tak zajímalo by mě, co by s tebou právě udělalo tolik fanoušku, takže jak by to vypadalo, to zvíře, až odhodíš tu černou kápi. A v létu. Tak jo, já ti moc děkuji, že jsi přišel. Ať se ti daří. Já děkuji za pozvání.